Takže ahoj Klíč, dneska jsem vám zase nenechal, protože jelikož vidím, že se vám ty klíčenky strašně líbí, tak jsem si řekla, že tady nám menší hel. Tak, teďka hodně dělám klíčenky žlutý. Mohli jste si to všimnout, protože dělám teďka takový ty klíčenky jako pro známý a tedy. Jako budu dělat na Vintedu i pro vás, ale to až za 100 odběratelů a 100 sledujících na mém kanálu Vexa 12, myslím, na, na TikToku. Jo. Pak ještě to dá příjemný, protože prostě jako nic. Takovýhle korálky jsem si řekla, že bych to pak na... No, já jsem se tak to nevadí. Takovýhle a do toho jakoby ten prostředek takovýhle. To jsou taky kytičky. Já jsem to omylem vzala dvakrát, co si teďka všiml. A to nevadí. A ještě tyhle fialový. Tak to je všechno, ahoj.